je vykládá, jak dobít zem. Pro všechny dobít zem. Co nevidět? Co nevidět, od jeho očí chytí svět. Hladově, žíznivě prohlíží listy statistik, podpírá vůli mas, hněvně poslouchá řeckých dětí křik a burziánů mastný smích a náhle zatouží hrábnout si do Malty, v tvém závodě přezkoumat absenci. Tak mezi námi jde. A mezi prsty obilné zrno mne a frézu pohladí. Co nevidět? Co nevidět, od jeho očí chytí svět. Jak pupen na dívě zvedne se 1000 hlav a 1000 pěstí Iljiči na pozdrav, když jednou nohou stále v budoucnosti přehlíží kontinenty a živým ukazuje cestu. 1000, 10 000 leninská výzva vstává. Vstává.